Co je prdě? Super. Tak a teď Jarko? To bude úplně vrchol, no? Kočka tunel. Tady se nějak otoč, tady jedno jak. No, kočka. Tady udělám. No, a kočka. Ještě, no. Tak. A je úplně vrchol. Tak je to ano. Super. To bylo krásné. Tak teďka poslední. To je úplně váš životní běh. To stejné. A skočka, skočka do tunelu zpátky. Mistrovského tunelu. To bude úplně mistrovský běh. No to už běží normálně parkour. Tak by minulý víkend dělali teprve tři skočky. Odložení, jo? Já se bojím, že tam nestíneš po tom tunelu ty záda, když půjdeš z ruky. Tak a jeď. Tvrdě, super. Víš, kam vzala tu misku, Haní? Dobře, jsi daleko, víš, to na to. No tak, tu dostanu, že běhá tady. Lehce, Jotorko, lehce.